Ahoj, děti! Stránku nadepsanou 9, plný obdelník, zakončíme pátým cvičením. Když se na něj tak dívám, tak si říkám, že kdo dával pořádně pozor u toho předcházejícího čtvrtého cvičení, tak tohle musí zvládnout zcela samostatně. Dejte se do práce, až to budete mít vybarvené, tak si můžete opět otevřít video a porovnáme si řešení. Tak, perfektně vymalované, hotové. Nejdříve zadání. Vybarvě řádek i žlutě, sloupec čtyři zeleně. Jak jste to udělali? Našli jste si řádek i tenhle, vzali žlutou barvu, celý řádek. Vymalovali tak, aby nic nepřetahovalo, nebylo nikde nic přetahováno, No, a potom sloupec zelenou barvou 4, a to je tenhle ten. Tak, tak se na to podíváme. Jo, máme to správně, a mě teď ještě něco napadá. Něco navíc. Tady, na tomhle tom políčku, nejdřív byla žlutá a teď zelená. Takže se tam ty barvy kříží. Co myslíte, jak by se tohleto políčko dalo pojmenovat? Možná, že někdy příště by se vám to mohlo hodit.